Opakování násobení čísly 0, 1, 10 a dělení čísly 1, 10, strana 15, cvičení 4. Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy, k zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je. Přečteme si slovní úlohu. Florbalisté Islandu na turnaji nastříleli 8 gólů. Florbalisté ze Švédska nastříleli desetkrát více gólů než Florbalisté z Islandu. A Florbalisté Fínska nastříleli o deset gólů méně než Florbalisté ze Švédska. Tak, slovní úloha přečtená. Pustíme se nejdříve do zápisu, než se pustíme do těchto tří otázek. Tak jdeme na to. Vezmeme si sešit, link už vám přiskočili a jdeme psát zápis. Tak, vezmeme to od začátku. Florbalisté Islandu na tornaji nastřelili 8 gólů. Takže jak to zjednoduší? Tak můžu buď napsat, florbalisté z Islandu to jsou a anebo prostě florbalisté z Islandu tvoří tým Islandu, to je mužstvo, takže já bych tady klidně napsal tentokrát jenom Island. Island. A s velký, velkým I je to název státu. A napíšu 8 jako 8 gólů. Tak, florbalisté Švédska, takže Švédsko, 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 ještě čárku potom. A nastříleli 10krát, 10krát. A co? Teďka je důležité, jestli více nebo méně. Více více gólů a než, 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 než v Islandu, než Island. Takže šipka bych ho věděl, než co. No a máme tady ještě třetí tým, Fíny, takže Finsko. Finsko, Finsko. No a to bylo jak úspěšné. Nastřílelo o 10 gólů, o 10 méně, ale teďka ještě se musím podívat než kdo. Než, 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 než Švédové, než Švédsko. Takže takhle. Výborně. Zápis by byl, takže pravítko, potrhneme podle pravítka. Zápis a jdeme na jednotlivé otázky. Takže otázka A kolik gólů nastříleli florbalisté ze Švédska. Takže použijeme tohle. Švédsko 10 krát více než Island. Takže Island nastřílel 8 krát, krát více, násobíme krát 10. 8 krát 10 rovná se 80. Takže výpočtem jsme zjistili, že a navrhovaná moje odpověď, kterou vy tam dopíšete, že florbalisté Švédska nastříleli 80 gólů, podíváme se na doporučenou odpověď. Ano, florbalisté ze Švédska nastříleli 80 gólů a výpočet máme stejný. Tak, jdeme dál. Bčko. Kolik gólů nastříleli florbalisté z Finska? Takže my jsme tady zapomněli doplnit u těch Švédů 80, protože to nám asi by tady chybělo. Fínsko o 10 méně než právě ty Švédové, takže 80. O 10 méně očítat 10 rovná se 70. Takže navrhuji odpověď. Florbalisté z Finska 70 gólů. Podívám se na doporučenou. Florbalisté z Finska 70 gólů. Výpočet máme stejný. Doplníme si to do zápisu. No a co máme dělat? V úloze C, který z týmů na turnaj nastříl nejvíce gólů. Takže já si to srovnám nejdříve podle velikosti a začnu od nejmenšího a dojdu k největším. Takže Island 8. A to je menší než Finsko 70, 70 a to je menší než Švédsko 80. Takže mám jasné pořadí. Nejvíce gólů nastřílali Švédové, potom finové a potom Islanděné, tak tady je pořadí a vrátím se k otázce, který z týmu na turnaji nastřílel nejvíce gólů. Nejvíce gólů nastřílel tým ze Švédska, čili Švédové. Ještě se podíváme na doporučenou. Odpověď na turnaji nastřílel nejvíce gólů tým ze Švédska. Výborně. Tak, a co mi tady ještě máte dělat? Vymýšlet další úkoly. Takže co můžete? Můžete různě porovnávat jednotlivé týmy, můžete i sčítat branky, které dva týmy kolik nastříleli dohromady a nebo se podíváte na nějaký turnaj. V novinách vemete si tam ty branky, kdokolik nastřílel a vytvoříte vlastní slovní úlohu z nějakého turnaje z novin. A nebo dokonce si můžete zahrát nějaký turnaj, no a budete počítat o svém turnaji nějakou slovní úlohu. Záleží na vás.